Čauky lidičky. Tak on první. Čau lidi. Takže my zase točíme na náš kanál. Už tam máme, dneska jsme tam dali jedno video. Doufám, že ho ještě tam stihneme dát, asi určitě, no. Jo, teď to video docela bude krátký, protože to on nechtěl. Ne, dáme to tak 20 minut. Jo, a nebo půl hodinky. Jakože se tam musím dost, ne, jako vždy. No, tak dáme to tam jako, co to tam bude dělat, hodinu snad tady ještě chvíli budeme. No a hrajeme GTA San Andreas, točíme to. Ještě nemáme, ještě nejsme takový kvalitní jako youtuberi, tady ještě nemáme kameru, že jo? Jo, no jako máme kameru, ale jenom jako takhle z počítače, jo? To je noťas. To točíme na... Z noťas. Já jsem mu celou dobu říkal, že to je na mobilu lepší, no ale tak nevadí. Ale není. Ale teď to když jsou vidět ty strany. Je to notebook Lenovo, určitě doporučuju, je dobrý. Ten neví, že to je Lenovo, že? Kdo? Ty. No já vím, že to je Lenovo, ale nevadí. No já zkontroluji si to tam, kde vidět dobře. Jo, jo. Podle mě jo. Tak, dobře. Tak, teď se musíme dostat tam, kam se máme dostat, což je... Sem. Abyste se pak to, takže budeme hrát sami. Teda, pro dva budeme hrát. Jo, teď se tam jako vždy musím dostat. To musím prostě dostat. Jo, jasně. Mám tady trochu bordel, takže potom mi to tady všechno tak... To se ani nemusím říkat, protože to nevím. Nevadí. No to se tady bordel. Hele, to je to GTAčko, že bychom pak mohli ještě jedno video natočit. A to je to GTAčko bych mohl nechat na zítra, kdybych to dělal doma. A nebo tady máte rychlejší internet. No, vidíš. Takže... Ale tam nemáte to. My tam nemáme rychlejší internet. Oh, no, ale dám signál. Aby jsme si nepovídali jenom sami, takže budeme mluvit na vás. Ukáž, jak to jde vidět? Jo, podle mě jako docela dobře. Jo, v pohodě. Lepší než jak jsme chtěli točit to video na tom, na tím starým mobilem. No jo, dobrý. Úplně blbý. Chtěl bych natočit i fotbal teda, ale já nevím, jestli on tak chce teda. To je ho jenom přeci telefon. Trochu velký telefon. Ty vole, kde to je? No tak můžeme dneska zahrát dvě hry. Jo? Jako to je docela dlouho, jako já jsem jeden zápas hrál to 20 minut, že by to asi... Jo, tady to no, tak já mám jeden zápas. Já nevím, kdy pojedem. To? Ono snad to stíhne. No, ne. Paulo. Zase nemáš zapojený! Ježiš! Jau! A říkal jsem ti, ať to přichystáš. Ajaj, a teď se to úplně seko. Neboj, brácho, pojď. Jo, neboj. Omlouváme se. Omlouváme se za spojení, protože nám to vypadlo, takže... Nebo kračovat, jo. Je to nahovno. Zajme si dítmač. Ko, babička. Pojď ti zmatit. Počkej. Ne, že... Ah, ona na mě jde! Tak ty jsi dědek nějaký. To co je? No, to je lepší, ne? Jako, nechceme jako vrážet starý lidi, ale jako je to jenom hra, neberte si to tak vážně. Myslíš, že se na to budou dívat starý lidi? Víš, že moje babička má to? Skype? Moje babička má prostě tablet, chápeš to? Babička 007. A teď? Vypadni, vole! Počkej! Každý na jednou stranu, aha, to vlastně nejde. Jackpack! Já letím! Čust! Počkej, já jdu hned za sebou. Víš co? Můžu tady nastrašit. Jo, sundáme si ty jackpacky, ale tím se to sundává, ten jackpack. Trouhelníkem. Smrtá! Takže mě zabijou? Jo, zabijou! Tak si vytvoř. Jo, super. Život. Jak vytvořit, hek? Hej, už máme tři. Ah! Pojď si vzít nějaký auto. To, jo. Ne, to kolo. Ne, tamhle je policajní. Chci řídit, please. Tak dělej.
Kam jdeš? No asi do auta, ne? Tak... Já vím, ne, ty jo. Zbrde. Rebel volen. Ah! Nastoupí při jízdě. Kdo já? Jo. Kudla. Máš zapojený mikrák, že jo? Snad jo. Že já už slyší, jo. No, nás... my si to pak přehrám, tak jo, no. Ale myslím, že nás jako slyšíte, protože při tom prvním vlogu... My si to jako vždycky pouštíme, tak. Ale jenom kousek, protože vždycky na celý se nedívám. Ty jsi dežo! Ty jsi dežo do ramce! Vypadni, dělej! Ty máš prdě! Já nemůžu být. Čekaj! Já se těším. To je dežo. Ty zmrdě, ty za to zaplatíš. Chtěli bychom možná natočit... No, my jsme si to plánovali předtím, než jsme začali natáčet tohle. Ale ještě jsme natáčet challenge. No. Jo, no tak to můžeme. Ale tak to ještě natočíme, to jo. Ještě natočíme, jako toho se skoč! Dělej, vem si mě sebou, ty vole. To zní trochu úplně, ale to nevadí. Vezmi mě sebou do postýlky! What the fuck? Pomožte mi, on je tady co zlepí. Teplo už to. Vidíte všechno? Jo, vidíte všechno? Hele, tak bychom pak... Počkej, na to se pak budu muset kouknout. Já ti to pak řeknu, já to nechci říkat ve videu. Kdybychom to začali natáčet, takže aby jako to bylo takový překvapko. Kluč. Babko stará. Plesnivá. Babičko! Babičko, pojď sem! Babi, já chci perník! Ty dežodorant! Na co tu čumíš, ty ganjo? Rozbiju ti hubu, ty ganjo! No jo, vlastně ty si myslíš doplňovat životy. Prosím, nech mě! Já už tady znáči stanu babičku. Tak já, že je nemocná, ale přitom jako umí utíkat, ty lepší. Začneš mátit. Ty krása. Uaaaaa! Bacha, jdu mlátit bezbolkou. Oh, on tam ten policaj kolem mě projde, nic nedělá. Hele, já potřebuji doplnit život. Já potřebuji doplnit život. Hele, doplň mi život. Ne, pojď proti ním, já mám fakt už jen... Já mám kousek života, kde ženo. Nekopej mi do toho nočasu. Vidíte všechno? Ty kokot. Jo, no, to už 8 minut. Cože? No ty krávo. No to si chtěl natáčet 10. No tak. Tak. My už asi dneska končíme. Děláš si prděl? No tak jo. No my už musíme tak. Čau. Děláme si prděl. Jdem pokračovat. Na čekaně. Já vím, že už jste chtěli, aby jsme skončili, ale budeme vás trápit dál. Ty bábo stará. Ty vole, ona nejde zmátit a už. Policajt mátí ženský. To je děvka. Au. Ty vole, ona bude za nůž. To co je? Já se bojím. Čeho? Můj nožík. Já mám nůž. Ty dežodorant. Ty si chceš se mnou hrát, jo? Ne, já si chci hrát s policajtama. A proto na mě házíš, jo? Aaaa, já hůzím! To zaplatíš. Kundolina. Dino Park! Středohysterik. Cože? Aha, středohysterik, vole. Pradohysterik. Věku zbraně. Hajtma. On jde po mně! On jde po mně! Kokos! Ne, já ho chci zmlátit. Pozdě. Každého koho se koho půjdeš, tak to nebude. Ty jsi rychlej, ty půjdeš za mnou. Tak jo, no, to čau. Víš, ty stopy krvá, vole. Ty jsi rychlej, já na tebe budu chvilkama čekat. Smrte! Smrte!
Ne, pojď, musím vzít nějaký auto. Motorku se vezme. Já chci ještě zabít. Hej, počkej ještě, jo. Dej to kolo do prd. A dej. Já tě zabít. Říkám, zajeme si dít meč. Hej, tam jsou dvě babky. Přímo pro nás. Dělej! Kámo, pojďme, pojďme. Sumíň a pojďte se. Zmrd. Pojď jednu. Každý jednu. Babičko, ty jsi stará a umíš utíkat jak moje prdel, jo? Babi? Babi, já jsem chtěl být. Hele, taková ženská, ne, mladí tady chlapy na silnici. Jako to je obyčejný, že jo? Ale tohle je neobyčejný, koukej. Já ho chci. Ajka. A to je jako, koukni, počkej. A já jsem zabil. Ne, počkej, dívej se. Jo. Jako to je jako normální, koukni, jako tady jako nikoho zabil. Ne! Ty jsi mě zapal. A ty mě taky. Jak jenom jsem jednou rukou. Suvině. Čekej, hele. Mám! Já mám! Mám kudlu, já jdu zabít tu kudlu. Ne, já chci kudlu. Já mám rád svůj kudlu. A já mám rád svůj. Mrtko! Granát! No! Ty jsi zapálen! Jepí, já přesil! Ne, musíme se někam dostat taky. Tak 5 metrů stačí, ne? Já bych to dal, to je to 15 minutový, já to tam zakyně zase jako... Už je 16. Tak 20 minutový, ale to tam budem dávat za svou hodinu. Ne, je tam 12, no. Jak jo, já se s váma pro dnešek loučím, protože bychom... Já nechci jako říkat něco, ale já se opravdu s váma loučím a Ondra taky, že jo? Ne. No tak nic, tak až bude 15, tak jo no. Ty zmrdě, pojď. Tak jo, tak já jdu. Ty vole, to je nejhorší na tom slaná drásku. Takovou brokovnici. Ty zmrdě. Ještě jdu po mně, ne, víš to po mně, vole. Co děláš, prdě? Ty smrdě, zasranej. Píč. Jsi sráb, tyjo. Řekněte mu, že je sráb, tyjo. Používá cheaty. Pane, pomožte mi, on jde tak po mně. Neumí prohrávat, protože cheatuje. Ale ty použiješ moje cheatařský zbraně, takže nevím, co tady zkoušíš na mě, ty vole. Fuck you, bitch, kámo. Hej, to je moje mekino, nevím, proč mi nosíš. Takovej bezďák. Takovej, kurva. A kolik už mi točíme, kde to je, ty vole? 14. Minuta ještě. Ty vole, ty jsi to posunul! Nevaní. Ne, takže, hele, já se s váma... Ale kde to vidíš? 14, 18, jo. Aha, jo. My se s váma... Ale fakt asi... Ale asi určitě, no, takže se s váma loučí. Ale ne, už fakt vážně. Jo, protože to protože to otáčím, jo? Počkej, takže... Pojď sem. Je to už trochu, no. No jo, tak na ní nemám, no. Takže já se s váma pro dnešek doučím. Počkej, já musím říct než? I s Ondrou. Možná. A... Čau! Doufám, že se vám to líbilo a... Dělej! Čau! Musíme takhle to zavřít. Tak jo. Čau! Ještě jednou. Tak jo. Čau!